Nepůjdem spát? No, tak jo. Dobrou. Dobrou. Nepůjdem spát za 5 minut. Cože? A jaká půjde? Jako ty se bojíš půlnoci? Jo. Víš co, může přijít duch sát a celou mě pochce. Nebo duch srát a celou tě posrat. Nebo duch roust a... Bude tě chroustat. Jo. Hej bože, hej, proč zapět? Prej, takový ty. Nepůjde spát za 5 minut. Já to ještě teď nemůžu. Kolik je hodin? Jak jsem vědět. Já nevím, kolik je hodin. Počkej, čau.